Pracovitá ti rek. Kolik je hodin? Máte si kolik hodin? Dvě? To je prvá. Tady jdeme na tom. Kutaj jsou nohy. Jsme dali brzo oběd. Mořský vlci vyhrajou, všechny lodě dostanou. My jsme smečka skvělých lidí, která hodně prší. My se za to nestydíme, všechny svými porazíme. My se nebojíme, protože jsme zvítězíme. Stranu máme, máme ráno šanci, protože jsme velcí kanci. Hej! Umí!